Tak budu v Petrovčínském nadřadu. Dosti takové mě připravené, takže za malý okamžik budeme svědky v startu závěrečné dostuhy. A teď tuto chvíli stát stalo a Norman, anebo Magmar, anebo se zničil se, anebo Fantazii z vnější strany se nakonec dostala na první místo a to je jako první šest po překážku. Koně to budou cílet a rovně psálat. Ještě dva okruhy, ještě bude cíle, je to zadobení Fantazii, Norman, tanečnice, zničnice. Dále je to Sharay M, Tony Gilman, Bego Dancing, Royal Flyer, Magmar, Interna a v pole úzad bude Rondu. Takže do obolku zacílení bude přivádní koně Fantazu. Sedlo s Michalem Kubnikem, tak Michal Kubnik je pozem přechozí do stůl na druhém místě, tanečnice, líčnice, Norman, Sharay M, dále Bego Dancing, Royal Flyer, Kennedy, Nam, Interna a stále Rondu Sin. Legendární registrání na posledním místě, i když teď ho opustil a dostal se před Internu. Fantazy má náskok zhruba 3 délek před tanečnice Lučnice s Marcelem Novákem na třetím místě Sharay M, čtvrtý Norman. Toto pořadí i na konci protihlé roviny, když se koně budou zatáčet do oblouku před cílovou a stále je čeká. Před nimi je 6 překážek a zhruba polovina dostihu. Pořadí se bude změnění, takže Fantazy si zvýšila svůj náskok zhruba na 6 délek a Michal Kubík se pokusí o dnešní double. Před půl hodinou zvítězil. Také v první překážkách na druhém místě tanečnice, učnice, na třetím místě Sharay M a Norman s Martinem Liškou. Další pořadí je Royal Flyer, trenérky Martinu Růžičkové, dále Tony Dinman a Magmar. Za to se zase začíná propadat Bobodáncům, Rambu už je budu nechal v konce a poslední stále Interna. To mě skočilo na zasledu tu překážku za cílem a už je chybí zhruba kilometr. Cílovému mezník náskok Fantazy si nekončí, naopak stále je to 3-4 délky na tanečnici Líčnici. Třetí Norman, Royal Flyer, Sharay M, Iž Mocně, Petnízem, Dušenem, Andresem, Kennedyn, Mam, s Janem Kratochvílem je tam na pátém místě, ale tam ten druhý sled se zhušťuje v současné době, všem Fantazy, jako by vycházeli síly na druhém místě, to tanečnice Líčnici s Marcelem Novákem, vedoucím mužem překážkového jezdeckého šampionátu, nyní skoro 5 nebo 6 koní a další se zničit, že měla právě nějaký problém. Marcel skoro se zastavila, Marcel Novák musí znovu rozjít do současné jezdy na budoucí pozici, je to Fantazy a už na ní tlačí. To je někdy mám s Janem Kratochvílem, obhajcem vítězství v překážkovém jezdeckém šampionátu z loňského roku. Vím, že to hlava, hlava a připadá to při náběhu do cílové roviny, že to někdy mám již je na prvním místě právě před Fantazy. Třetí je Norman, čtvrtý Real Trajer, pátá tanečnice Lučnice a šestý Sharay M. To je to cílové rovince, 150 metrů je cíla, Kennedy mám si jde suverénně pro první vítězství ve čtvrtém překážkovém startu kariéry. Ještě vítězství Kennedy mám na druhém místě aktivní Fantazy, třetí Norman, čtvrtý Sharay M, pátá tanečnice Lučnice, šestý Royal Flyer, dále Randy a pomalu ukončují taky Interna a Bego Dancing. My jsme tak svědky závěrečného dostuhu dnešního programu, ve kterém zvítězila zástupkyně Geštík Elštát.